Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Recenze a dneska jsme se přijeli podívat na mistrovskou trať do Hrašťovic. Včera se tady jelo první mistrovství České republiky juniorů. Tato trať je přibližně 1850 metrů dlouhá, má 9 levých zatáček, 7 pravých zatáček, jsou tu nějaký esíčka. Jsou tady výskoky nahoru, jsou tady skoky dolů, krásné lavice, proskakováky, dvojáky, trojáky, dá se to skákat různě, je to docela pěkná trať na různé skoky. Co se týká nějakého zázemí, to zázemí je tady docela velký, i když to depo vlastně se zjistilo, že není úplně tak velký, aby všechny ty svoje stáje si mohly tady postavit nějaký stany, které zaberou místo třeba na další dva karavany. Je to docela škoda, ale tak uvidíme, doufáme, že ty další tratě budou mít ještě o něco větší zázemí, aby všichni byli spokojení a nemuseli nějaký jezdci nebo jezdkyně stát na silnici. Je to takový zvláštní. Každopádně, co se týká zázemí, jsou tady nějaký záchody, jsou tu stany postavený, když by pršelo nebo něco. Techniku na upravování tady mají taky skvělou. Ten povrch je docela dobrý. Jediný tenhle ten skok, co se pak podíváme, tak je trošku kamenitej, bude asi novější. Jinak je to tady krásná hlína a můžeme si jít rovnou podívat, jak to tady vypadá. Tak jsme na startovním roštu, klasika 40 pozic. Startuje se z hlíny, jede se opět přes trubku, před kterou je daný kousek betonku, aby to vlastně nebyl takový skok a zatím už ten terén je vlastně stejně rovný, jak je ta trubka vysoko. Je tady zajímavostí, že vlastně za motorkou vychází krásně obrubník, takže ta motorka se krásně může zapřít do toho obrubníku a hned vystartuje. A máme tady krásných 150 metrů výjezd nahoru. A hnedka levou zatáčku, začíná se zatáčet vlastně po startu dřív na první odskok a když se pak jede vlastně celý to kolo, tak pak se jede až nahoru. Jak můžete vidět, za mnou trať pokračuje vlastně ještě kus nahoru, ale když se odstartuje, začíná se touhle s tou zatáčkou levou, kde přichází taká menší lavička. Dělají se tam hodně kole, jak je to čerstvá hlína, zajímavý skok. Tak je to udělané jako taková menší lavice, je to přibližně, já nevím, 8 metrů dlouhý a pak je dlouhý dopad, skáče si přibližně do půlky, možná vidíte tu vyskákanou díru a přichází mírná pravá zatáčka a je tam hnedka dvojáček první. Mírná pravá zatáčka, super pro diváky, kteří sedí tady, můžou sedět pod stanem, aby na ně eventuálně nepršelo. Tak tady už máme nájezd na první dvojáček, není to nic hroznýho, ale za odrazem je menší díra. Můžu vám to názorně ukázat. Vypadá to přibližně takhle, s tím, že tamhle je někde dopad. Takže levá táhlá zatáčka. Je to krásně široká zatáčka. Jak vidíte, udělali se tady slušný kole. Jak jsem říkal, včera se tady jel mistrovský závod. Takže podle toho to ta trať i tak vypadá. Jsme se zatáčkou, menší odskok. Lehká pravá zatáčka a krásný úsek pro diváky, kteří můžou stát po pravé straně trati, samozřejmě za plotem a koukat na to, jak kdo si vybere ten skok, protože dá se skočit normálně nebo dá se to skočit jako troják. Už se nacházíme na zmiňovaném místě, tady máme lehčí brzdící skok a vlastně, když dopadáte pod plným plynem, tak tady z toho nájezdu se dá skočit buď jenom jako lavička s tím, že tam bude ještě jeden skok, anebo vlastně z tohohle odrazu až do toho dopadu z toho skoku. Takže kamera je přibližně v místě odrazu, buď se dá skočit sem, je to dejme tomu 10 metrů, anebo vlastně když jsou tady větší střelci, tak ty se můžou odrazit a letět až za tuhletu bouli a dopadat přibližně v tomhle místě. Už se jedná o nějakých 18 metrů, skoro 20. A přichází další specifická věc na této trati, kde si můžete vybrat, jestli jet vlevo nebo vpravo. Úseky jsou stejně rychlí. Tak už jsme v místě, kde si vlastně vybíráte svoji stopu. Buď se dá jet vlevo, takže si odskočíte dvojáček, padáte do díry, kde se podjíždí vlastně ta zatáčka a je tam odskok.
A nebo můžete začít tímhle zbrzďovacím skokem, je to docela hodně nabroušený, zatím je velká díra, takže vás to opravdu dost zbrzdí na to, aby vlastně ty cesty byly stejně rychlé. Pak už následuje pravá, levá esíčko. Pojďme se na obě dvě cesty. Takže tady ten zpomalovací skok, vlastně tady máme tu pravou cestu, vlastně je to udělaný esíčko jen tak do kopce. A tady máme ten levý skok, je to taky rychlejší úsek, ale zase musíte přibrzdit tady v zatáčce, kde jedete přes bouli, která vás hodí do té samé zatáčky, kde se střetávají obě dvě motorky. Esíčko vpravo, skok okolo stromu, vlastně do té zatáčky. A tady už je to místo, kde se ty motorky setkají opět. Přichází menší rovinka a jak já jsem nazval tenhle ten skok, nazval jsem ho skok do prázdna, protože je tady vlastně taková boule, dejme tomu takový odraz, ale zatím nic není, tam je díra a kus roviny, některý střelci prostě to tam pošlou, letí na tu rovinu a pak už záleží na tom, jak máte dobře nastavený tlumiče a podle toho se odvíjí další ta zatáčka. Na bouli se člověk odrazí, respektive jezdec, a skáče přibližně do těchto míst, kde už vlastně je rovina a přichází ostrá pravá a krásný výjezd zakončený odskokem nahoru. Takže tady máme pravou zatáčku, ve které už začíná ten kopec. Tak super výjezd nahoru, dosahuje se tady vysoké rychlosti a odskakuje se zase ještě do toho kopce, který pokračuje ještě tak poloviční část, jako je tady. Tak jak můžete poznat z mýho dechu, je to opravdu krpál. A když vás vlastně po pravé straně nerozptýlej ovce, pokračujete nahoru, kde přichází ostrá leva. Jak říkám, odskok, ovce, pokračuju. Tak dostali jsme se do té vrchní zatáčky. Levá 180, je to tady udělané jako menší esíčko, takže následuje pravá 180, kde je opět menší odskok a zase levá. Tak už se nacházíme za pravou zatáčkou a zde můžete vidět menší odskok. Takže místo odskoku je to docela nabroušený, nezdá se to. A skáče se vlastně tady a zatáčí se zase 180 doleva, která vás vrací dolů. A tady jsme v tom nejvzdálenějším místě od depa. Takže jak říkám, zatáčka. Vidím tady seník, takže si myslím, že informace je jasná, kdo tady v kopci seká trávník. Budou to ty naše ovce. Tak a tady už přichází odskok dolů a zatáčka doprava, která je v kopci, takže je docela složitá na brzdy. Takže pravá zatáčka z kopce a hned následuje levá, která je taky z kopce. Tak dostáváme se zpátky pod kopec a tady máme podle mě jednu z nejtechnickějších částí této trati, kde vy vlastně odsaď byste měli odskočit do dopadu, který vidíte tady. Ale pokud chcete mít jakoby tu rychlejší cestu zpátky nahoru, protože přichází ostrá levá a zase výskok nahoru, tak potřebujete jet hodně na vnitřek, abyste to měli takový prostě rychlý. Tím pádem, když tohle z toho odskočíte, tak je hodně těžký se do toho vnitřku trefit. Takže spoustu lidí, pozoroval jsem to tady včera na mistráku, sice juniorským, ale je to mistrák, takže jsou tady jedni z těch nejlepších. A viděl jsem, že prostě skáčou si tady na mírnýho žabáčka, aby neletěli úplně do toho dopadu, bylo by to pro ně těžké na brzdy. Podíváme se pod tu dopadovou hranu. Takže tady máme tu dopadovou hranu. Ono se to nezdá, ale ten přeskok je tady, dejme tomu, 8 metrů, takže ta rychlost tady je docela vysoká na to, aby člověk dokázal na 4 metrech zabrzdit a otočit se doleva. Takže jsme v té zatáčce. Vidíte, že tady se vyjede obrovská kolej, do které se dá opřít, ale v té rychlosti je to docela těžký, proto ty lidi brzdí o trošičku dřív. Samozřejmě dá se jet venkem, je tady odskok, který vás hodí nahoru nad tu hranu, ale ze 100% jezdců, co tu včera byli, to jeli tak maximálně 2%. Následuje odskok a krásná táhlá pravá zatáčka, která je zakončena zase tím samým odskokem, ale to místo na to brždění je tam mnohem delší, je to tam třeba 15 metrů delší a přichází levá, ne 180, ale pouze 90, která vás navede na poslední lavici. Takže opět odskok. Je o něco teda vyšší ta odrazová hrana, skáče se o trošičku dál, ale jak vidíte, toho místa tam je docela dost na to, aby se dalo přibrzdit do té levý zatáčky, je ta zatáčka je rychlejší.
a tvořili se tady včera docela slušný koleje, ale jezdci se s tím popasovali velice pěkně. Tak místo dopadu, samozřejmě, když je upravená ta trať a že to tady umí velmi dobře, tak ty koleje tady tolik nejsou, jelikož je po mistráku, tak tady jsou a je zajímavý, že vlastně vy dopadáte už přímo do koleje. Je to hodně náročný se v tom udržet, ale je pěkný se na to koukat, jak se s tím ty jezdci umí popasovat. Tak za zatáčkou přichází zmiňovaná lavice, je to poslední lavice na této trati, ten nájezd je takový malej, hodnej, ale jedná se o dlouhý skok. Lavice má přibližně 12 metrů tu rovinu nahoře a pak tu máme dlouhý dopad, který má přibližně 20 metrů, někdo skáče jen tak lehce sem za tu lavičku, někdo skáče sem o kus dál, ale jsou i borci, kteří skáčou vlastně až dolů, takže se jedná o pole jako kráva. Místo dopadu. A pokud se chcete rozhodnout, že byste chtěli mistrovství České republiky juniorů nebo i seniorů, musíte se připravit na to, že ty koleje se prostě tvořit budou. Závěrečný jestičko, pravá, levá, pravá a výjezd nahoru do toho kopce, o kterém jsme si říkali na začátku. Samozřejmě se tam půjdeme pojat, protože tam je jedna z těch větších hlavic, která je tady. A je to úsek, který není až tak široký, nedá se tady moc předjíždět, začíná se předjíždět vlastně až v tom kopci. Takže před výjezdem ještě přichází náročný kousíček, kde vlastně nejdřív vás to pěkně nakope, pak se musíte trefit do svý kole, je jich tady opravdu hodně, takže ty jezdci si mohli vybrat a v těchto místech se začíná předjíždět, ty rychlejší to pálej nahoru, kudy chtějí. Tak tady už jsme pod výjezdem, kde se vytvořily ty kole. Jak můžete vidět, tady dole máme startovací rošty, takže ty, co vlastně dojedou v té kvalifikaci nejhůř, takže si vybírají ty posty, které jsou tady na té straně a musí se poprat s těma kolejema, když to zrovna není upravený. Tak máme tady dlouhý výjezd nahoru, jedná se o nějakých 250 metrů, ostrá levá zatáčka a krásná lavice. Takže opět jsem si to vyšlápnul až nahoru, abych vám ukázal tuhle levou 180. Jezdí se hodně zvnitřku a přichází nájezd na lavici. Tak tahle poslední lavice má přibližně 18 metrů, když bych to počítal až do dopadu, je to krásných 20 metrů a dostáváme se do místa, kde vlastně jsme vyjeli po startu na ten první přeskok nebo menší lavici a jedeme dál do dalšího kola. Já bych vám chtěl poděkovat, že sledujete tyhle videa. Dejte si odběr na mém kanálu, dejte like, popřípadě to můžete sdílet, ať to dostaneme mezi lidi. Nedělám to pro peníze, dělám to kvůli tomu, aby jsme zviditelnili tenhle ten sport a jsem moc rád, že tohle sledujete a vidíme se u dalšího dílu MX Recenze.